Pojďte s náma do wellness hotelu Green Paradise. Tak tady už jsme na dálnici směr Karlovy Vary. Celkem jsme jeli na 4 dny a 3 noci a vyšlo nás to na 9 000 na jednoho. Tak tady už můžete vidět naší koupelnu. Hnedka naproti koupelně jsme měli botník s trezorem, dále náš obýváček. Hnedka naproti jsme měli ložnici. V den příjezdu večer jsme měli výhřivku na 50 minut a po výhřivce jsme si hezky dali takovou ledobrůdku. Další den jsme chtěli jít na Ježíškovou cestu, ale bylo takhle hnusně, takže jsme se na to vypadli. Na obídek jsme se zastavili u Červeného vlka a měli tam takovýhle super menu. A jídlo bylo fakt výborný. Večer už nás čekala jenom pivní koupel. No a poslední den jsme si dali takhle rybičky Gera Rufa. Pak jsme šli do bazénu. A na večer jsme šli do Slnné jeskyně. Měli jsme v tom i jiné procedury, jako masáže a tak, ale ty jsem nemohl bohužel natáčet.